Dobrý večer v kempu, moje jméno je Jiří Jaroš. Rád bych vás uvedl do dnešní přednášky. Po čtvrté se potkáváme nad Atlasem modernismu s Adamem Štěchem, kterého tady za chvilku přivítám. Nebudu nic prodlužovat, jenom se vám omluvím, že dneska nevysíláme na Vimeo, což tedy diváci Vimea stejně nevidí, ale pokud se podívají na Facebook, tak moji omluvu přijmou. Budeme muset být z technických důvodů jenom na Facebooku, snad se nic neděje, záznam potom najdete i na YouTube, takže vše bude při starém. Jak jsem říkal, nebudu nic prodlužovat, jenom bych vás chtěl upozornit, abyste se podívali na náš blog kempuj.online. Najdete tam informace, že v pondělí se koná virtuální design festival portálu Design, což je jedna z nejnavštěvovanějších stránek věnujících se designu a architektuře. A my jsme součástí toho festivalu. Pondělí patří nám, budou tam naše přednášky, bude tam například Kengo Kuma nebo Interboro Partners. Takže určitě se dívejte, teď už Adam Štěch a Atlas modernismu. Ahoj Adame, je to tvoje. Ahoj. Tak dobrý večer, dobré odpoledne, vážení diváci. Já jsem dostal povolení si sundat roušku, tak si ji sundám, aby se mi líp mluvilo. Tak ještě vydržte. Tak vítám vás u čtvrté přednášky, která vlastně už je taková, řekněme, nadstandardní, protože jsme byli původně domluvení pouze na 3, ale ze všech možných důvodů a já jsem velmi rád, že můžeme s těmito přednáškami pokračovat a můžu vás zavádět i do dalších zajímavých lokalit, které jsou bohaté na moderní architekturu. A myslím, že jsme domluvení teď vlastně na Tudle, která představí architekturu Belgie, a v červnu máme další díl, který tedy ještě nemám vymyšlen, ale určitě to bude něco zajímavého. Možná se podíváme třeba do Casablanky nebo někam ještě, třeba možná do Kalifornie. Tak a děkuji Kempu tedy za tuhle možnost a dneska budeme tedy prezentovat Belgii. Pro mě je to takové taková srdeční záležitost. Pro mě je Belgie asi s Francií a Itálií nejzajímavější zemí na můj průzkum moderní architektury 20. století v Evropě. Je to země, která je v podstatě taková nenápadná v rámci tohoto tématu, ale má jistě co nabídnout. A není to jenom architektura, kterou na Belgii mám rád, ale samozřejmě mám rád hranolky a mám rád pivo a líbí se mi vlastně ten určitý belgický styl života. Je to vlastně něco mezi Francií a Holandskem a myslím, že i všechny ty vlivy, které se potkávají v Belgii, se promítly na velmi, řekněme, originální a velmi individualistické architektuře. V dnešní přednášce vám ukážu sérii domů, ale nejenom rodinných domů, ale i staveb veřejných a interiérů, které sahají, řekněme, od začátku 30. let nebo od poloviny 20. let do let 70. A ve všech těchto fázích moderní architektury je Belgie velmi, velmi bohatá. A já jsem byl v Belgii asi 4krát zatím. Je to také země, kterou jsem navštívil úplně jako poslední před uzavřením hranic. Vlastně poslední moje cesta byla do Antwerp na konci února a i z této cesty vám tady ukážu nějaké fotky. Tady začínáme takovou, vždycky se snažím dát nějakou fotografii, která pro mě charakterizuje tu zemi. Tato fotografie je z města Ostende. Ostende je tedy město na pobřeží a je to takové slavný rezort, který má velmi zajímavou atmosféru a kde je celá řada velmi zdařilých architektonických realizací, především z období 30. a 50. let, kdy toto město tedy zažívalo určitý turistický boom a bylo tedy takovým centrem belgické rekreace. A tady vidíte vlastně plážové kabinky, které tam jsou.
všude vlastně lemují tu hlavní pláž města Ostende. Mimo jiné třeba město Ostende je pro mě i hodně fascinující v tom, že tam strávil několik měsíců slavný soulový zpěvák Marvin Gaye, který se tam léčil ze své závislosti na drogách a složil tam jeden z největších hitů Sexual Healing, který patří k mým nejoblíbenějším songům nebo písním vůbec. Zajímavé je, že i když já jsem cestoval do Belgie a navštěvoval jsem nějaké domy, tak jsem se setkal s takovými docela zajímavými a překvapivými reakcemi místních obyvatel, kteří v těch velmi kvalitních domech moderní architektury žijí. Právě naposledy, když jsem tam byl v tom únoru, tak jsem navštívil jeden dům, který vám také ukážu, od architekta Jacques Dupuy. A majitel toho domu, já jsem mu vyprávěl, že Belgie mě fascinuje, že mě fascinuje belgický modernismus. A on říkal, no vždyť Belgie je známá tím v Evropě, že my tady stavíme ošklivé domy, že jsou takový jako bizarní. A proto tady uvádím vlastně celou tu přednášku tady tím print screenem instagramového účtu, který se jmenuje Ugly Belgian Houses, takže ošklivé belgické domy. A je to velmi populární stránka nebo projekt, dokonce vydali knížku tištěnou. A je to kolekce fotografií anonymní architektury, anonymních domů, které tedy tito autoři zaznamenávají všude po Belgii. A jsou tam opravdu takové často jako zvláštní kombinace a taky jako bizarní kompozice a bizarní domy, které ukazují tedy tu trošku druhou stránku belgické architektury, ale ta mě samozřejmě tak nezajímá. Mě zajímá spíše opravdu ta, řekněme, vysoká architektura modernismu. A to si myslím, že jestliže na jedné straně se říká o Belgii, tedy že tam je spoustu ošklivých domů, tak na straně druhé tam je spousta opravdu nádherných realizací z 20. století. Já vám budu ukazovat postupně významné autory a některé jejich realizace. Jako prvního jsem vybral architekta Victora Bourgeois. Victor Bourgeois byl velmi zásadním tvůrcem, představitelem belgické moderny, protože byl to jeden z prvních tvůrců, který začal realizovat opravdu modernistické stavby během 20. let. A to díky jeho kontaktu s evropskou avantgardou, s francouzskou avantgardou a také díky jeho kontaktu s kongresem moderní architektury SIAM, kam vlastně byl na konci 20. let přizván a zúčastnil se toho vůbec prvního kongresu. Takže Victor Bourgeois je představitelem, řekněme, té klasického modernismu konce 20. let a představuje ve svých dílech určitou syntézu Le Corbusierovského přístupu a trošku Art Deca, Art Deco je taky nebo je hodně Art Deca, zejména v Bruselu. A v roce 1927 realizoval jednu ze svých nejvýznamnějších staveb a to je tento ateliér pro sochaře Oskara Jesperse. Proto se mu říká Jespers ateliér nebo Jespers studio. Dneska tento dům vlastní jeden galerista, který ho přeměnil na galerii designu. Ta galerie se zabývá především designem současným nebo i designem 20. století a tedy v prostorách toho domu můžete vlastně běžně navštívit pravidelné výstavy designu. I proto je vlastně ten prostor nebo ty interiéry tohoto domu tak jsou upraveny pro výstavní účely. Těch, řekněme, corbusierovských témat najdete, když se budete procházet po Bruselu, tak jich najdete celou řadu.
Mě fascinuje umění fasád v Bruselu nebo v Belgii obecně. Často opravdu ty fasády jsou takovým hlavním vlastně prvkem těch domů. Často to jsou domy, které jsou stavěny na velmi úzkých parcelách a ty fasády jsou opravdu taková až malířská plátna, opravdu jako ohromující kompozice. Jednou z nich je takzvaný Maison de Verre, dům skla, dům skla je realizace Amaury Michela, architekta, který ho realizoval v roce 1932 a je to pravděpodobně jaký nejčistší příklad právě toho corbusierovského modernismu, který Corbusier definoval těmi svými 5 body architektury a myslím, že třeba tento dům vlastně těch všech 5 bodů, včetně tedy obytné střechy, prosklené fasády a stavby nebo sloupů, která vlastně vynáší tu stavbu do výšky, tak všechno tato stavba vlastně splňuje. Tady je vidět ještě detail tedy vstupu, krásně zaoblená fasáda vlastně bytu, kde bydlel dřív tedy domovník. A určitá ta modernistická racionalita, tak se právě na těch fasádách projevuje. Jsou to prostě jak kompozice téměř nějakých bauhausovských obrazů nebo grafických plakátů. Dalším takovým významným představitelem je Louis Hermann de Koning, který společně právě s Victorem Bourgeois patřil tedy mezi tu, řekněme, meziválečnou architektonickou elitu. Toto je takzvaný Maison Berthaud, také někdy z roku 1933 nebo 1934. Velmi ikonická záležitost, která je i třeba právě v prostředí tedy mých přátel na Instagramu, architektů z celého světa velmi populární. Vím, že tuto stavbu sdílela celá řada mých přátel. Často se ten modernismus přelévá do takového streamlinového art deca a takovým příkladem vůbec nejpozoruhodnějším v Bruselu tak je tento dům od architekta Louise Tenaerce, který se nachází ve čtvrti Uccle. To je čtvrť, kterou tady ještě zmíním, protože ta vlastně vznikala právě od 30. nebo zejména od 30. do 50. let. A je to poměrně taková luxusní rezidenční čtvrť pro takovou vyšší střední třídu a proto vlastně tam vznikaly právě tyto velmi individualistické rezidenční projekty. Tady na tom domě, jak vidíte, tak se objevuje velmi sebejistá hra tedy s geometrií. Asi bychom to úplně nenazvali právě funkcionalismem v tom pravém smyslu, ale tady se nám přidávají právě nějaké prvky art deca a takovýchto podobných domů najdete právě v Bruselu celou řadu. Samozřejmě Brusel i třeba pro, řekněme, laiky tak je známý secesí. Tu jsem vlastně tady úplně zcela vynechal. Secesní architektura Viktora Orty, Henry van de Veldeho je dnes na seznamu památek UNESCO. Ty věci se dají navštívit. Jsou to vlastně jedny vůbec z nejranějších příkladů opravdu moderní secesní architektury z přelomu 19. a 20. století. A jak ta secese byla velmi bohatá, velmi aktivní v Bruselu, tak se vlastně během těch 10. a 20. let volně přelila právě do art deca, které je tedy také v Bruselu velmi početně zastoupené. Dokonce v Bruselu můžete navštívit takzvaný, myslím, že to je Modern Week, takový vlastně týden, kdy jednou za rok, kdy se otevírají právě tyto stavby většinou právě v art decovém
art decovém stylu. Zase další skvělá fasáda, tentokrát ještě taková více barevná, kde jsou použity hodně keramické obklady. To je něco, co je taky velmi typické pro ten, řekněme, pozdní modernismus 30. let, kdy se ta, řekněme, sterilní a velmi racionální architektura tak se proměňuje ve více takovou taktilní a jako emocionální tvorbu. Takovým příkladem může být tento dům od dvojice architektů Vermalke a Marit, o kterých opravdu vůbec nic nevím, protože o nich téměř nelze nic najít. I tak je tento dům chráněn, je v soupisu belgických kulturních památek a našel jsem ho právě v online archivu belgických památek tím, že, nebo je skvělý, a říkal jsem to tady v minulé přednášce, že v Uruguayi jsem byl velmi nadšen z toho, že na mnoha stavbách byly signace architektů, tak tady vlastně to je taky. Tady je jedna malinká dlaždice, kde je tedy právě signace těchto architektů. Takže to je zase další věc, která mi dost usnadňuje můj výzkum a zjišťování různých informací. Tohle je naprosto typický belgický vstup. Mám pocit, že snad možná nejvíce právě v Belgii, tedy z těch zemí, kde jsem měl možnost architekturu sledovat, tak se právě v té architektuře těch 30. let objevují prvky, které předznamenávají zase další styly, další tendence, které budou aktuální, řekněme, v tom globálním měřítku až třeba od 60. nebo 70. let. A to je vlastně postmoderna. Mluvím o postmoderním hnutí, kdy opravdu taková ta představa toho bílého modernismu nebo architektury jako stroje na bydlení, tak se tady v podstatě rozplývá, protože tady to jsou opravdu, řekněme, emocionální kompozice, které vycházejí třeba i z hnutí The Style, které vzniklo v sousedním Holandsku. Raphael Delville, další záležitost ze čtvrti Uccle, z Bruselu. Walter van der Breck, také naprosto neznámý nebo velmi málo známý architekt a zase velmi silná fasáda. V podstatě z toho domu není nic vidět jiného, jak jsem už o tom mluvil, většinou to jsou opravdu domy, které vyplňují tedy malé mezery a je to něco, co možná z Čech nebo z našich podmínek nebo z našich zeměpisných šířek tolik neznáme, že to jsou vlastně opravdu rodinné domy, jsou to jakoby vily, typologie vily, která je ale vestavěná do té řadové zástavby. Tento dům je z Antwerp, stejně tak jako tento zase velmi hravá kompozice fasády od naprosto taky neznámého architekta Jana Jáka Jakobse. Příště by mě zajímalo, právě až budu zase v Belgii, tak by mě zajímala jeho tvorba. Další, zatím jsem viděl jenom tento dům, který tedy má ten zajímavý rizalit, ve kterém tedy je schodiště a pouze to jedno okénko. A samozřejmě pravděpodobně do zahrady ten dům se bude otevírat mnohem více. Takže jsou to takové introvertní domy. Tady to je třeba příklad architektury, kterou jsem našel čistě náhodně tím, že chodíte po městě. Velmi mě zaujala ta modelace tady toho domu, který má velmi různé zaoblené prvky. Je to zase takový jako nautický styl, který připomíná architekturu zaoceánských parníků. A ještě se vrátím k tomu registru těch kulturních památek v Belgii, který je opravdu praktický, protože třeba při identifikaci tohoto domu mi stačilo napsat do Google vlastně jeho adresu
A podle té adresy jsem našel tedy ten zápis té kulturní památky a mohl jsem tak objevit, že tento dům realizoval architekt Georg Brosens. O jehož tvorbě zase zatím ještě nemám další informace. Vila Fernanda a Maxima Brunfautových. Maxim a Fernand Brunfautovi patřili k rodině architektů. Je to taková architektonická dynastie v Belgii. Vlastně tito architekti, otec, syn i děda, bylo jich tam opravdu celá řada. Z té rodiny jsou nejznámější právě tito dva, kteří tedy nebo jejich tvorba se vyznačuje během 30. let právě zase tím propojením toho modernistického a art decového přístupu. To znamená, že ty domy nejsou navrhovány, řekněme, v tom bauhausovském principu standardizace a nějaké přílišné racionality, ale používají vlastně tu řeč modernismu, ale vytvářejí vlastně v rámci toho elitní architekturu pro elitní klienty s art decovými interiéry, které jsou velmi zdobné. V tomto domě jsem bohužel nebyl, ale tato fotka vznikla přes okno, což je také jedna z takových mých přístupů k dokumentaci interiéru, když zkrátka nikdo v domě není, nebo tak se zkusím nahlídnout dovnitř. A myslím, že tady ta fotka se docela povedla. Vidíte, že byl jsem tam během svátků. Bylo to někdy na Silvestra, takže zase tam je prostě taková ta nepříjemnost, jakože samozřejmě bych to mohl vyretušovat, ale tady nechávám pro naši přednášku autenticky. No a tady vidíte právě ten streamlinový styl a nádherné v kombinaci s nádhernými barvami. Je to něco, co třeba nám připomene architekturu Roberta Maleta Stevense, slavného francouzského architekta, který stavěl podobné záležitosti. Fernand a Maxim Brunfautovi pracovali v těch 30., 40. a 50. letech na velmi prestižních zakázkách. Bylo to třeba hlavní bruselské nádraží nebo první moderní, opravdu velký moderní terminál bruselského letiště. A mezi jejich realizace také patří dvojice vydavatelských domů. Tento byl postaven v Gentu pro vydavatelství Foruit, teď si nevybavím celý ten název, a je to tedy opravdu něco, co bych popsal jako takový emocionální stroj. Vidíme tam vlastně všechny ty prvky moderní architektury, moderní materiály, moderní konstrukce, které jsou určitým právě takovým tím jako symbolem jako stroje, nebo architektury jako stroje. A do toho jsou tam ty nádherný detaily, které zase nám prozrazují vlivy art deca, určité zdobnosti. Tato stavba vznikla pro tedy socialistické noviny, které tam měly redakci a zároveň tam měly tiskárnu. V průběhu minulých let tam byl hostel v tomto domě, takže relativně jste mohli tuto stavbu prožít i trošku více, právě kdybyste se ubytovali v hostelu. Myslím, že zrovna aktuálně se ta stavba rekonstruuje a nevím tedy, jaké budou její další osudy. Tady to je vstup do té stejné stavby. Tady ještě je vidět lépe. A zase je to prostě ten, jak říkají v Americe, streamline moderne, ne modern, ale moderne, což vidíme tady na těch proudnicových tvarech, velmi přísných, dynamických horizontálách, které tento styl konce 30. let definují. Další tiskárnou a další vydavatelským domem
byla tato realizace v Bruselu, takže to je vlastně obdobná záležitost. Tady už vidíme nějaký odklon od té art-decové zdobnosti směrem tedy k více minimalističtějšímu projevu, kde je ještě použito mnohem více skla a ta stavba je ještě taková více transparentní, ale zase tato věž nám dává takovou až jako iluzi zase parníku a jeho paluby. V létě jsem se v srpnu vydal do Belgie víceméně kvůli tomuto domu. Je to jeden z nejzajímavějších domů vůbec 30. let v Evropě, podle mě. Mám tady takovou kuriózní historku. Mnoho lidí se mě ptá, jak se do těch domů dostávám. Já už jsem to tady různě naznačoval, různý ty způsoby. Tady to bylo úplně ještě speciální, kuriózní. Já jsem o tom domě už věděl nebo třeba 2 roky. A pak jsem se nějak zaseknul a říkal jsem si, no tak já to musím nějak vyzkoumat, vyšpekulovat. Je to vila, která se nachází právě ve městě Ostende. Kvůli tomu jsem vlastně do Ostende jel. A já jsem zjistil z jednoho článku, že tuto vilu koupila skotská umělkyně, která žije v Bruselu, Lucy McKenzie. Je to umělkyně, která dokonce tady v Praze kurátorovala jednu výstavu. Ona maluje, dělá instalace a často je její inspirací právě architektura a design, právě období 30. let. A já ji neznám, nenašel jsem na ní žádný kontakt na internetu, nemá webové stránky a tak dále. Tak mě napadlo, že zkusím na Instagram napsat, jestli někdo nezná Lucy McKenzie osobně. A jako v neuvěřitelné rychlosti jsem asi za pár hodin dostal zprávu přímo od ní. Zjistil jsem, že mě snad sleduje dokonce, takže to viděla a nabídla mi, že můžu přijet do Bruselu, vyzvednout si klíče od tohoto domu v jejím ateliéru a jet do Ostende sám a že si ho můžu otevřít a že se do něj můžu podívat. Takže úplně sen. Dokonce mi nabídla, že tam můžu přespat. Ale nakonec, jako já jsem neměl ani, neměl jsem plán tam přenocovat, ale i tak, kdybych možná měl, tak bych si to rozmyslel, protože opravdu to byl možná nejvíce strašidelný modernistický dům, který jsem navštívil. A to z několika důvodů. Josef de Bruycker, jeho architekt, je taková osobnost, jak se to říká, non grata? Prosím? Nežádoucí. Přesně tak, takový nežádoucí architekt, nežádoucí osobnost z historie belgické architektury, protože Josef de Bruycker byl člen belgické fašistické strany ve 30. letech, takže v podstatě kolaborant a tomu ale nezabránilo navrhovat s jeho talentem velmi, řekněme, takové regionální verze modernismu, které tvořil právě v okolí města Ostende a v Ostende pro, řekněme, takovou konzervativnější klientelu, lékařů, právníků a poměrně movitých lidí, kteří sice měli nějaký vztah k moderní době, ale úplně by si třeba asi nenechali postavit třeba vilu Tugendhat, nebo v něco v tom, jako řekněme, v tom úplně radikálním modernismu. A Josef de Bruycker se vlastně propojil, a zase jsme u toho, je to prostě propojení modernismu a art deca, a pro tyto klienty navrhoval tedy tyto úžasné stavby. A po válce byl Josef de Bruycker kompletně vlastně vymazán z historie belgické architektury a kompletní jeho archív byl zničen. Takže dneska v podstatě my už nemáme vůbec, ani belgičtí historikové nemají možnost se podívat zpětně na jeho tvorbu a nějakým způsobem ji zhodnotit, což mi přijde velká škoda. Každopádně Lucy McKenzie koupila tento dům někdy před 5 lety
plánuje v něm vybudovat určité umělecké centrum, nebo že takový rezidenční program, že by tam jezdili umělci z celého světa a v těch jeho prostorách tvořili. Ten dům se jmenuje De Ojevar, což znamená Čapí dům. Tady máme tedy hlavní znak domu a všimněte si toho úžasného komínu. To je zase prostě kompozice, kterou by nám mohl navrhnout v 80. letech Ettore Sottsass jako kus nábytku. Takže zase je to takový vlastně protopostmodernismus, jak říkám, nebo to je takový můj trošku výraz. A Josef de Bruycker tento dům navrhl pro rodinu lékaře, který měl 13 dětí. Proto je tak obrovský a vlastně v těch horních patrech jsou opravdu velmi malé takové komůrky, kde ty prostě děti žily opravdu v takových jako světničkách, prostě, že opravdu jako zajímavý. No a já jsem tam byl tehdy s jednou mojí kamarádkou právě z Gentu, která se taky zajímá o architekturu a která dokonce v Belgii pořádá různé právě takové prohlídky, že domlouvá návštěvy různých domů a vždycky sezve několik lidí, kdo má zájem a vlastně pořádá takhle prohlídky. Takže jsme tam byli společně, byli jsme naprosto nadšení a ten dům je tedy hlavně fantastický v těch svých interiérech, kde najdete stále zachovalé prvky, unikátní prvky, jako je třeba fontána. Tady prostě původně zurčila voda, je to v té vstupní hale a je to právě takový ten exkluzivní, velmi elitní design, který mě hodně zajímá. Tady to je naprosto úžasná koupelna ze skleněných opaxitových desek, z takového té zelené bianky barvy. Ten lékař byl také velmi zbožný. To je vidět tady na výzdobě jeho ložnice. A tady je vidět prostě ten úplný jako patvar, hybrid tvarů nebo hybrid stylů, kdy prostě tady máme vitrážová okna, která téměř vypadají jak z nějaké gotické katedrály. A pod tím je postel na takové vyvýšené platformě, která zase v mnoha ohledech naprosto předznamenává estetiku postmoderního designu. A vidíte, že všechno tam je zachovalý, akorát to trošku potřebuje investice a opravu. Doufám, že Lucy McKenzie teda pro ten dům bude něco dělat brzo, protože některá ta místa opravdu vypadala dost zanedbaně. A tohle je pravděpodobně vůbec můj nejoblíbenější kus nábytku, který jsem našel na mých cestách. Je to takový úplně totální nábytek, takový ensemble, taková mikroarchitektura interiérová, která teda, myslím, že právě z té doby 30. let nemá moc obdoby. A samozřejmě to vychází z nějaké estetiky hnutí The Style a ty detaily zase nám předznamenávají právě tu estetiku hnutí Memphis a těch velmi barevných geometrických kompozicích, které Ettore Sottsass a další se jimi zabývali tedy v 80. letech. Já jsem zmiňoval právě Gerlin, tu moji kamarádku z Gentu, která zorganizovala výlet právě do tohoto domu. Tento dům můžete navštívit jako muzeum, velmi příjemné muzeum, prostě pomalu se ani nemusíte, nebo myslím, že měli byste se objednat na internetu, ale velmi laskavě vás tam přivítají. A je to vlastní dům Josefa Šalekence ve městečku Turnhout. To je poměrně jako provinční město, kde vznikla takový fenomén, takzvaná Turnhout School of Architecture. Takže Turnhoutská škola architektury
což byla skupina architektů, kterou vedl právě tento Josef Schellekens. A vlastně na tomhle relativně malém městě vznikla celá řada velmi kvalitních architektonických realizací. A ten dům Josefa Schellekense je pravděpodobně vůbec nejzajímavější z nich a nejlépe zachovaným příkladem. To i díky tomu, že se stal tedy muzeem. A podobně jako Villa Tugendhat a další vlastně ty známé domy modernismu, tak ho můžete navštívit. A zase vidíte, je to dům z cihel, stejně tak jako u Josefa de Bruyckera a v tom jeho Čapím domě. Byl to samozřejmě byl to dům a ateliér, proto tady jsou ty velká ateliérová okna. Tady vlastně vidíte i za tím oknem, které má takovéto frosted glass, nebo prostě jaké to zamlžené sklo, tak tady má rýsovací prkno. Všechno v tom domě je zase originální a podobně jako Josef de Bruycker, tak i Josef Schellekens pracoval hodně s barvami v tom interiéru. A myslím, že tohle je úplně, to je radost, jako z toho prostoru máte, to prostě opravdu z toho čiší prostě optimismus. Opravdu bych chtěl jako si tady brát prostě jídlo z toho okýnka, které propojuje kuchyni a jídelnu. A všimněte si, že opravdu ta barevnost je vlastně je to jako velmi, velmi dobře koncepčně používaná, kde prostě dveře jsou modré, tady ten podhled zelený, šuplíky a skříně vestavěné jsou červené, žlutá je stěna. Pak tady na druhé straně této místnosti tak je tento vestavěný kout, zase prostě s nábytkem, který taky má takové formy minimální, vestavěné hodiny, to myslím, že je takový jako fenomén tady té architektury té doby, že vždycky tam byly nějaké vestavěné hodiny. A vůbec jsem si nevšiml, a teď to vidím poprvé, tady je Lego model Guggenheim muzea. To jsem vůbec neviděl nikdy na té fotce. Ten mám doma, jsem dostal jednou k Vánocům. Skvělá kancelář, nebo skvělý jako prostor na práci, opět práce s opaxitovým sklem. To je něco, co třeba se nachází ve vile Miller od Adolfa Loose, hnedka v té vstupní části, tak přesně takhle zelené opaxitové sklo tam je. A opravdu nekonečné kombinace barev, kdy opravdu taková ta bauhausovská estetika nebo estetika de style, té červené, žluté, modré, tak v tomhle ještě posunuta dál a ještě další odstíny. Toto je ta hlavní hala vlastně toho domu, kde tedy moje známá Jill Singer z New Yorku, designerská kritička, tak když jsem dával tuhle fotku na sociální sítě, tak komentovala tady tu fotografii jako skvělý nápad, vlastně skvělý interiérový trend použít pouliční osvětlení jako interiérové osvětlení. Takže tady je vlastně vestavěná takováhle lampa, která opravdu by mohla být skoro na ulici a vévodí tady tomu prostoru. Zase všude použity opaxitové desky na ty detaily. A tady je naprosto ten úžasný prostor toho ateliéru, kde teda tady to není vidět, ale opravdu řekněme neprůhledné, ale průsvitné sklo tak vytváří úžasné vlastně obrazce, kdy ta příroda kolem, to okolí kolem se jakoby rozmazává do takových barevných skvrn. A tady ta fotka je trošku vypálená, takže to není úplně vidět, ale vy vidíte vlastně tu zelenou a všechny barvy vlastně okolí, tak se proměňují do takového abstraktního obrazu. Tady je dámský budoár a ložnice, která má zase naprosto jiné barvy, mnohem více
takové pastelovější, řekněme více feminní barvy. Takže Josef Šelekens, doporučuju výlet do města Turnhout a je to skvost, který lze navštívit. No a pak to je architektura, která ještě možná více než modernismem, tak je art decem. A to jsme zase u těch fasád, tady to je jeden z mých posledních úlovků. Já tomu říkám až takové robotické art deco. Opravdu to vypadá jako takový nějaký japonský robot. Opravdu takové strojové art deco. Josef de Jongre a Dům Wittmann v Bruselu z první poloviny 30. let. I se stylovým tedy nápisem s dveřmi. Tento dům byl nedávno na prodej dokonce. Nebo možná pořád je. A úplně jako věc, kterou v podstatě, o které jsem četl jenom v knihách a nikde zase jsem ji v současném kontextu neviděl, nikdo ji vlastně nějakým způsobem nereflektoval, tak je tvorba Henryho Lacoste. Henry Lacoste je belgický architekt a archeolog. Tvůrce, který už se narodil v 19. století a během 20. a 30. let často působil v Řecku nebo na Blízkém východě, kde se podílel na různých vykopávkách a vlastně třeba navrhoval ve spolupráci s archeology ty pracoviště těch vykopávek, že vlastně jakoby pracoval, jakým způsobem konzervovat ty vykopávky a tak dále. Takže byl to velký nadšenec do opravdu historie architektury a archeologie a to ovlivnilo i jeho samotnou architektonickou tvorbu. Toto je nadace Reine Elizabeth, která se nachází v Bruselu. V roce 1932 ji tam Henry Lacoste navrhl pro potřeby tedy této lékařské nadace a zase interiéry, které jsou tedy, řekněme, art decové, ale s velkými vlivy právě různých exotických forem a těch historických forem. Já jsem se koukal na nějaké různé sloupy, které se používaly třeba ve starověkém Egyptě, sloupy inspirované papyrusovými nebo papyrem, jako tou rostlinou, nebo lotosovými květy a tak dále. A tyto vlastně tato integrovaná svítidla na sloupech tuto inspiraci očividně měly. Zase on používal opaxitové desky, je to teda materiál, který myslím, že je velmi elegantní, má nádherný kvality, v podstatě nestárne a celý vlastně ten interiér těmi opaxitovými deskami obkládal a tento pohled ukazuje tedy naprosto fenomenální takový až jako architektonický rej tvarů a barev, který zase nemůžu se ubránit, už to říkám po několikáté, zase mám pocit, že to je opravdu teda takové předpostmodernistické cvičení. A vidíte, je to stavba, která se používá stále ke svému účelu a ty interiéry jsou prostě v naprosto nezměněné podobě. My jsme tam dokonce potkali jednoho lékaře, který nás vzal i do knihovny, do prostoru, který jsem neznal ani z fotek předtím. A třeba v tomto prostoru byly tyto dekorativní zábradlí, na kterých se objevují mušle v takových jako v takové provazové dekoraci. A jedno z nejkrásnějších oken se vitráž, kde zase teda tady je velký kontrast světla, ale nádherně barevná vitráž. Maison Empine. Maison Empine je vila, kterou pro rodinu Empine navrhl švýcarsko-belgický architekt Michel Pollack. Patří tato vila k jeho nejvýraznějším pracem. Dneska v této vile sídlí nadace Boghosian.
je to umělecká nadace, je to vila, teda, která funguje jako galerie, jsou tam výstavy současného umění a je to tedy impozantní art decové dílo, kde je vlastně téměř všechno zachované. Tato vila vznikla v roce 1932 a už myslím, že na konci 30. let rodina Empainů věnovala tuto vilu belgickému státu, takže ona byla v poměrně relativně dobrých rukou a tedy několik posledních let tam právě funguje tato umělecká nadace, takže vy vstupujete do této stavby skrze tyto geometricky definované dveře a uvnitř je to vlastně takové, je tam určitá inspirace a propojení s francouzským art decem, kde tedy art deco ve Francii je to, řekněme, to nejoriginálnější art deco, tam art deco vzniklo a můžete tam třeba vidět takovýhle strop od Maxe Ingranda, což byl designer, který pracoval hodně se sklem. Je tam takováto hala a vlastně všude vlastně po celém tom domě můžete vidět celou řadu originálních prvků, především tedy v oblasti materiálů a velmi luxusních a drahých materiálů ve dřevě i v kameni a v kovu. No a teď se dostáváme tedy do druhé části přednášky a to je architektura tedy poválečná. Teď jsme byli pořád ještě ve 20. a 30. letech a my tady známe ten výraz u nás bruselský styl. Bruselský styl jako vlastně označení architektury a designu 60. let, ve kterém se projevuje takový ten optimistický, organický design. Proč bruselský styl? Souvisí to tedy s výstavou Expo 1958 v Bruselu, kde československý pavilon tedy měl velký úspěch a vlastně díky vlivu tohoto pavilonu a těch věcí, které českoslovenští designéři a umělci vytvořili pro tento pavilon, tak se u nás vžilo tedy označení bruselský styl. Ale myslím, že to je spíš takové jako označení, které úplně nevyjadřuje vlastně tu podstatu toho. A ten bruselský styl, když to tak jako řeknu, tak je v Bruselu opravdu ten nejbruselštější. A v Belgii se tomuto stylu třeba říká nebo v angličtině jako ludic modernism, nebo soft modernism. A jsou to opravdu stavby, z kterých čiší optimismus, protože vznikaly v 50. letech v době prosperity. Zase Amaury Michel, architekt, u kterého jsme viděli. George Hans, naprosto zase neznámá postava, ale všude po Belgii můžete vidět tento typ architektury. Prostě s velmi organickými tvary, s explozí barev. To je něco velmi typického pro architekturu v Belgii tohoto období. Teď bych se rád zmínil o tvůrcích, kteří následovali příkladu Le Corbusiera, řekněme, té tvorby Le Corbusiera v 50. letech. Vy jistě znáte třeba Unité de Habitation, slavný tedy sociální obytný komplex Marseille, který Corbusier navrhoval na konci 40. let. A právě tímto způsobem ovlivňoval takovou tu sociální stránku, sociální aspekt a určitě sociální idealismus architektury 50. let, kdy architekti se zaměřovali tedy na budování velkých sídlišť, kde se snažili integrovat umění do, řekněme, toho každodenního života jejich obyvatel a často tato stavby jsou určitou kombinací prefabrikovaných elementů, především z betonu a právě takové modernistické radosti vizuální. Willy van der Meeren je jedním z nich, byl to i skvělý designér,
jeho nábytek se často objevuje na aukčním trhu. Je to poměrně ceněný designér belgický. Sám si taky navrhoval vlastní dveře. Možná i díky těmto dveřím často je poznat jeho práce, protože on tyto dveře vlastně, to byl standardní prvek, který používal i v mnoha svých dalších realizacích. Tady to je jedno ze sídlišť, které navrhl společně s Leonem Palmem na předměstí Bruselu. A jsou to takové vlastně řadové domky, kde tedy se mění barvy právě těch dveří. A jsou tam i takové skulpturální prvky, které tedy jasně evokují tu dobovou tvorbu Francouze Le Corbusiera a to jeho sochařské modelování, které se projevilo i právě v architektuře Unité de Habitation. Jak jsme na tom s časem? Jo? Další, Leon Stinen, architekt, o němž teď nedávno vyšla velmi obsáhlá publikace i v angličtině, takže jeden z architektů, který získal, řekněme, pozornost a dostalo se mu adekvátního zhodnocení. Je to tvůrce, který pokrývá svou tvorbou vlastně několik desetiletí. On působil především v Antwerpách a jeho stavby ze 30. let jsou tedy takovými jedny z prvních opravdu modernistických staveb na té, řekněme, velmi vysoké úrovni, která přesahuje určitě belgické hranice. Tady to je jeden z bytových domů nebo z rodinných domů právě na předměstí Antwerp. A vidíte zase tu podobnou senzibilitu, kterou jsme viděli třeba u toho Josefa Schellekence nebo De Bruykera. Tady je vstup tedy zase s tím populárním zaoblením a s těmi okny, které tedy jsou jakoby neprůhledné, ale transparentní. A co byl takovým asi největším zážitkem v rámci tvorby Leona Stinena, tak byla návštěva jeho obytného bloku Elsdonk, který pochází někdy kolem roku 1935 a je to pravděpodobně nejvýznamnější vůbec obytný blok bytů, který byl v Belgii ještě před válkou postaven. A zase se tam projevuje prostě ta architektura inspirovaná loděmi a zaoceánskými parníky a vlastně tou, řekněme, dynamikou té moderní současné nebo tehdejší společnosti. A dům Elsdonk je naprosto skvěle zachovaný. Vidíte, že ty cihly, to je něco, co často se objevuje v té belgické architektuře. My jsme tady spíše zvyklí v rámci funkcionalismu vnímat tu architekturu jako čistě bílou, prostě čistě bílé, hladké omítky. Ten, řekněme, více severský přístup, ať už to je Holandsko nebo Belgie, nebo pak samozřejmě Skandinávie, Dánsko, tak oni vlastně jako navázali na tu tradici stavitelství a používali cihly. Takže rezidence Elsdonk, kde jsem se tedy také náhodně dostal dovnitř, protože zrovna takový starší pár šel dovnitř, tak jsem se tam trošku vnutil a já jsem chtěl vidět jenom to schodiště, který vidíte tady, který má takový jako velmi industriální detaily, vlastně ty detaily těch spojů a kombinace mosazy a toho vlastně nátěru je taková docela zajímavá. Ale nakonec jsem se dostal i do bytu, protože to byl poměrně velmi sympatický pár starších lidí, kteří říkali, že bydleli celý život, bydleli v domě a na stará kolena si našli byt právě v tomto bloku a byli tam asi 2 měsíce, že to bylo opravdu jako novinka pro ně.
Tady to je tedy foyer nebo vstup. Tady vidíte, tady byl concierge, takže domovník, naprosto nádherné takovéhle, v takovém rohu, tedy všechno obložené travertinem. Všechno má velmi teda jako úžasná kvalita toho zachování vlastně těch prvků. Je vidět, že se o to jako skvěle starají. Tady pravděpodobně teda seděl ten domovník a otevíral lidem. Já tady nemám fotografie z toho jejich bytu, protože ten byl v podstatě takový jako relativně, jako byl to nádherný prostor, opravdu otevřený, poměrně velký byt, ale úplně původních prvků tam za stolik nebylo. Leon Stynen navrhl jednak ve 30. letech a pak později v 50. letech dvě obrovská kasína. Jedno z těch 30. let najdeme ve městě Knokke Heist, což je takové možná Palm Springs, Belgie. Opravdu jako je to přímořské letovisko, kde si své domy nebo letní domy stavěla prostě belgická elita. A to druhé kasíno se nachází také v Ostende. A to je takzvaný Kursaal. Je to obrovská budova, která se nachází hned na pláži a nebylo to jenom kasíno, ale bylo to celkově kulturní centrum, výstavní centrum, že opravdu velký počin s obrovským sálem. Stavba, která dneska je stále využívaná teda k tomu řekněme, původnímu účelu. A zase docela relativně dobře se o ní starají, takže tam můžete vidět stále ty původní prvky od Leona Stynena, jako jsou třeba tady ty obří svítidla, které opravdu jsou takhle velký, prostě opravdu jako obrovský. Jsem takový ještě svítidla neviděl. Ale co je nejvíc zajímavé a pro mě fascinující, tak je umělecká výzdoba tohoto sálu, nebo této stavby. Celá řada umělců se podílela tedy na výzdobě interiérů. Možná je to něco takového trošku jako Hotel Praha u nás, kdy prostě to byla stavba, na které se podílely desítky umělců. Tak Kursaal, ta koncepce propojení umění a umění ve veřejném prostoru, tak pro Kursaal byla opravdu velmi důležitá. A to, co je tedy nejvzácnější a opravdu myslím, že unikátní ve světovém měřítku, tak jsou tyto fresky, které tedy vám mohou připadat poměrně kýčové. Oni vlastně trošku kýčové jsou, ale tyto fresky namaloval Paul Delvaux. Paul Delvaux byl jedním z belgických surrealistů, byl to přítel Reného Magritta a v podstatě proslavil se takovými němými scénami, prázdnými scénami měst, v takovém stylu třeba Giorgio de Chirica, je to určitým způsobem taková metafyzická malba. A do těchto scén maloval různé ženy, různé postavy žen. A tedy v tomto případě si střihnul teda, že to je u moře, tak si střihnul mořské pany. Takže tam jsou dekorovány mořské pany. A sami vidíte, že ty fresky taky už nejsou úplně v nejlepším stavu a potřebovali by trošku zrenovovat. Bohužel tady v té místnosti jsem nemohl fotit z větší dálky, protože tam byl zrovna nějaký veletrh nějakých komiksů a bylo to opravdu tam jako zaneřáděný, opravdu jako vošklivýma stánkama. Takže tady mám jenom detaily, ale pro mě tohle je téma, který mě strašně zajímá a třeba někdy do budoucna tady budu mít příležitost mluvit o surrealismu v architektuře, což je hrozně zajímavý téma a doposud taky velmi málo reflektovaný a zdokumentovaný. No a tohle je poslední stavba, kterou jsem tedy od Leona Stynena viděl. On se během 50. 60. let dostal opravdu do té pozice jednoho z nejvýznamnějších belgických tvůrců a jeho styl se vyvinul do určitého brutalismu, pokud chcete, nebo
i vlastně takového mísovského modernismu, kde v rámci kterého vyniká tato kancelářská budova, která má neuvěřitelnou konstrukci vlastně zavěšených fasád, které jsou zavěšeny tedy tady z těch pilířů, které procházejí celou budovou a vytváří, je to teda hodně zajímavé vlastně, co se týče jako konstrukční stránky. Pořád jsme v Ostende a dalším příkladem architektury modernismu v Ostende je hlavní pošta, kterou navrhl trošku tragická osobnost belgické moderny, a to je Gaston Eisenling. Člověk, který je této stavbě obětoval téměř půlku svého života. Ona se stavěla už od 40. let až do let 50. a on zemřel ve velmi mladém věku a bohužel jeho talent se nemohl nějakým velkým způsobem rozvinout. Momentálně o něm také vyšla velmi skvělá publikace, ještě ji teda nemám, ale vypadá velmi, velmi dobře. Vlastně vůbec první právě publikace o Gastonu Eisenlingovi. Ta pošta vlastně belgicky, nebo vlámsky, nebo teď nevím francouzsky, se jí říká De Grote Post a je to dneska, už nefunguje jako pošta a je to stavba, která byla přebudována na kulturní centrum. Byla renovována asi před 10 lety současnými architekty, bohužel jejich jméno studia si teď nepamatuju, které ale zanechalo víceméně ty interiéry v naprosto originální podobě, zase s velmi výraznými uměleckými díly. A jak vidíte, tak je to taková architektura, kde zase ten meziválečný modernismus, ta racionalita tak získává nové, nový emocionálnější charakter, organický charakter. Je opravdu jako hezký. Dneska to funguje tedy jako výstavní síň, je tam restaurace, je tam galerie a to všechno v podstatě v těch původních prostorách. Takže tady to jsou původní přepážky s těma nádhernýma prosklenýma stěnama. Tady třeba naprosto fascinující objekt, do kterého jste si jakoby vlez a tam jste si mohl něco, když jste byl na poště, tak jste si tam mohl něco psát, jako více v takovém soukromí. Je to taková koje. A ten organický design se projevuje třeba i v tomto stropě, který má až takový charakter, jak kdyby ho navrhl třeba Isamu Noguchi, slavný tedy designer a výtvarník japonsko-amerického původu. A zase tedy ten masivní travertin v kombinaci s tou mědí, s mosazí, také něco, co je hodně originálního a, jak říkám, stále prostě v úžasné kondici. Tady jsou ty přepážky z druhé strany, kde vidíte původní čísla přepážek. Všechno prostě, když to vidíte opravdu zblízka, tak to jsou nádherně řemeslně zpracované detaily. Nábytek, vestavěný nábytek, lavička z mramoru, zase takových organických forem, strop a skleněné reliéfy, zase tedy ta důležitá umělecká výzdoba, opravdu umění, aby povznášelo, aby v těch 50. letech to bylo opravdu takový idealismus toho, že to umění opravdu musí být ve veřejném prostoru a tato stavba se i díky tomu, i díky těm uměleckým intervencím stala takovým příkladem a debaty, vlastně mezinárodní debaty během nebo na přelomu 40. a 50. let, jakým způsobem právě lze integrovat umění do veřejné stavby tohoto typu. Tak a dostáváme se teď ke dvěma mým tedy velmi oblíbeným architektům, a to je Renát Brém a Jacques Dupuy. Oba dva
architekti vycházejí tedy z takové Corbusierovské zase koncepce architektury. Renát Brém přímo u Corbusiera působil ve 30. letech. Po studiu na akademii v Antwerpách tak odešel do Paříže a byl tedy Corbusierem velmi ovlivněn. Byl to v podstatě takový asi nejzásadnější představitel toho té Corbusierovské architektury. A od 50. let začal být velmi aktivní a postavil celou řadu staveb, zejména rodinných domů, ale i obytných sídlišť a kancelářských budov. Tady se koukáme na jeho vlastní dům, který pochází někdy z roku 1953 nebo 4. Je to poměrně ještě taková striktní pravoúhlá záležitost, ale zase vidíte, že ta prosklená architektura se setkává s tou režnou cihlou, takže ta architektura nebo ten objekt má takový zase trošku taktilnější charakter, emocionálnější charakter. Toto je detail hlavního vstupu, ještě tedy s původním označením Renát Brém. Pardon. Dneska ten dům je tedy také otevřen jako muzeum, takže ho můžete navštívit, kompletně zachovalý. Je tam samozřejmě ateliér. Renát Brém, stejně jako Corbusier, tak se věnoval i sochařství. Tady vidíte jednu z jeho soch, kde jejich vlastně celý ten dům je obsypán uměleckými díly. A tady to je můj nejoblíbenější pohled v tom domě. Tady sedával Renát Brém, tam navrhoval své stavby a za ním je kolekce různých artefaktů, které si přivezl ze svých cest. On hodně cestoval, takže jsou to různé vlastně lidové předměty, které nejenom v Belgii a v Holandsku, tady jsou dřeváky, ale i různé, řekněme, exotické věci, které nazbíral, mu sloužily tedy jako inspirace. A tady to je taky můj taký oblíbený prvek, to je poštovní schránka a časopisy nebo nějaké jakoby věci se tady dávají tady tou skluzavkou, takže to je taková poštovní schránka se skluzavkou. Zase nádherná věc, naprosto utilitární, ale poetická zároveň. Ten dům je vybaven nábytkem ikonickým, jako je Arne Jacobsen, Isamu Noguchi nebo Osvaldo Borzani. No a ten dům Renáta Bréma to byla vlastně první věc, kterou jsem od něj navštívil už před mnoha lety. A teď, jak jsem byl tedy naposled v únoru v Belgii, konkrétně v Antwerpách, kde jsem strávil jeden víkend a bylo to skvělý, tak jsem navštívil jednoho takového velmi zamračeného a větrného rána, pravděpodobně nejrozsáhlejší projekt Renáta Bréma, a to je sociální sídliště Kiel, na předměstí Antwerp. A to je právě něco, co je zásadním způsobem inspirováno tedy ideou nějakého kolektivního bydlení, sociálního bydlení, kde tedy ta architektura rezidenční, bytová, tak navazuje na určité služby, na společné aktivity a zároveň celý ten areál je opět velmi zásadním způsobem dekorován uměleckými díly, kde tedy tady to bylo vidět v podobě těch vstupů, které nesou takovéhle sochařské výtvory, ale vlastně tu výtvarnou stránku získávají i stavby naprosto utilitárního charakteru, jako je hlavní kotelna pro to sídliště, kde tedy Brém pracoval s takovými expresivními prvky. A je to také stavba, která ukazuje zase jeho proměnu stylu, kdy zase pod vlivem tedy Corbusiera v těch 50. letech přichází na nové, organičtější vlivy a tvary.
Tady to se mi líbí, ten motiv vlastně toho vstupu, kdy tedy z jedné strany to funguje jako reliéf, který je v podstatě zároveň stěnou, a z té druhé strany, když jste uvnitř, tak to funguje jako v podstatě abstraktní obraz nebo taková abstraktní socha. To je ta idealistická architektura, představa rodiny, nějaké pospolitosti, míru. Samozřejmě Renát Brém byl velkým komunistou po celý svůj život a ty sociální ideály samozřejmě předával právě tou svojí architekturou. Ještě k více výraznější, plastičtější a organičtější formě se dostává ve svém pavilonu, sochařském pavilonu Middelheim, který se také nachází v Antwerpách, v jednom takovém sochařském parku. Můžete si ten park projít, je tam celá řada uměleckých děl a uprostřed je tedy tento jeho pavilon a tady získává Renát Brém to svoje vrcholné období, nebo dostává se do toho vrcholné období, které je charakterizováno tedy organickou prací s cihlou a právě těmito velmi výraznými oblými tvary. Bohužel pavilon byl zavřený, myslím, že se tam něco i dokonce rekonstruovalo. No a tím nejvíce plastickým domem, který jsem tedy měl možnost navštívit od Renáta Bréma, tak je dům Alstins, Maison Alstins. Gerard Alstins, tak zvaný jako Gal, je slavný belgický karikaturista. Schválně si najděte, když si dáte do Google Gal, tak vám vyjede jeho profil. On od 60. let byl velmi tvrdým kritikem společnosti, společenských nešvarů, politiky a byl to také velmi jakoby zapřísáhlý komunista, stejně tak jako Renát Brém. A proto oslavil Renáta Bréma k tomu, aby mu navrhl vlastní dům. Ten dům se nachází v Oversee, což je taková docela hodně zajímavá rezidenční oblast, asi 30 kilometrů od Bruselu. V podstatě je to les, nemá to ani charakter jako města nebo vesnice, ale je to les, kde jsou v tom lese roztroušené domy. A dneska v těch domech, jak jsem se dozvěděl, tak hodně žijí různí diplomaté a lidé, kteří působí v Bruselu, co by tedy jako zahraniční pracovníci na všech těch úřadech Evropské unie a tak dále. A je to oblast, kde se pronajímají vlastně často ty domy, že tam samotní majitelé ani nebydlí, ale pronajmou třeba na půl roku nebo na rok právě nějakým takovýmhle lidem, kteří jedou třeba do Bruselu jenom pracovat třeba právě na nějakou dobu. A to se týká i tohoto domu, který tedy vzniknul v roce 1967. A vidíte prostě typické prvky právě té organické architektury Renáta Bréma. V tomhle domě jsem měl možnost strávit celou noc. Já jsem se vlastně na na majitele tohoto domu dostal skrze Instagram. Napsal jsem Cornélovi Alstínovi, což je nějaký prasynovec toho Gerarda Alstína, toho původního stavebníka domu. A napsal jsem mu, že jedu do Belgie a jestli by nebylo možnost si dům prohlídnout. A on mi dokonce nabídl, že v něm můžu strávit noc, protože dům právě byl pronajímán a v tom momentu byl prázdný. A že prostě tam můžu zůstat. Takže jsem tu nabídku využil a byl jsem tam v roce 2017, den před Silvestrem. Takže to bylo docela zajímavá taková atmosféra. Já jsem tam jel vlakem, oni mi předali klíče a já jsem tam byl v podstatě sám uprostřed lesa, všude tma, nikde nikdo, velmi takové jako sichravé počasí a já jsem tedy strávil noc tady v tom úžasném domě. Paradoxem je, že Gerard Alstín jako takový, jako klient,
tak v tom domě nikdy nežil. Protože on v průběhu realizace nebo na její konci, tak ho přemluvila jeho o mnoho let mladší milenka k tomu, že budou bydlet v Bruselu. Ona se nechtěla stěhovat do lesa, takže on tedy jí vyslyšel a i přesto, že si postavil úplně nový dům, tak v něm nikdy nebydlel a odstěhoval se s ní do Bruselu a nakonec v tom domě žil jeho bratr. A té rodiny toho jeho bratra v podstatě ten dům zůstal. Ten dům je zajímavý v tom, že má několik výškových úrovní. To ještě dám sem. Což je vidět tady. Tady je první výšková úroveň, druhá a třetí. Takže ten dům je vlastně takovým trošku round plánem, dá se říct, že opravdu tam nemáte klasická patra, jsou to takové terasy, které prostě se snižují a jsou odděleny opravdu jenom třeba 5 schody. A tím vrcholem celého toho prostoru tak je tedy prostor, který se nachází tedy za tím hlavním oknem, za tím velkým oknem, kterému dominuje krb zase ve stejném stylu, ve stejné podobě tady té cihlové architektury. A tady je vlastně ten prostor, on byl v podstatě prázdný, tam v podstatě nic nebylo. A zase zajímavý detaily těch okenních rámů a vůbec kompozic. A i tady to vlastně, to jsem hodně využil, tam jsem půlku večera jsem tam seděl takhle vlastně v tom rádiusu a bylo to velmi příjemný. Takže to byl Renát Brém, čekám, už se těším, až ještě objevím další jeho stavby, protože on těch rodinných domů postavil celou řadu a všechny jsou právě takové velmi individualistické. Tak a teď se dostáváme k Jacques Dupuy. Jacques Dupuy je architekt, který v belgickém kontextu je označován jako architekt výtvarník. V podstatě umělec, který si vybral architekturu jako své médium, nebral ji v podstatě nějakým způsobem seriózně a tím způsobem byl takovým až jako outsiderem, že trošku byl vnímán těmi pravými architekty, tak trošku jako, že ho tak jako s určitým despektem brali. A on se specializoval tedy na privátní rezidence, postavili jich několik desítek po celé Belgii, jak kolem Bruselu, tak i tedy kolem Antwerp. A jeho architektura je plná odkazů a vlivů, které jsou velmi na svoji dobu velmi originální. Toto je stavba, kterou postavil na začátku své kariéry, je to vlastně jeho první projekt, takzvaný dům Le Parador, který pochází z roku 1948 a je to, jak sami vidíte, taková zvláštní kombinace až takového jako gotického stylu, protože tady opravdu je taková věž, prostě to připomíná jak nějakou zříceninu a k tomu je postavený takovýhle velmi elegantní pavilon, tady zase s takovou zakroucenou zdí. A Jacques Dupuy v této době byl zásadně inspirován moderním klasicismem Gunnara Asplunda, architekta tedy Švédska, nebo ve Švédsku, známého svou stockholmskou národní knihovnou. A tenhle Parador podle mě je jedna zase z nejindividualističtějších zakázek nebo domů, co jsem viděl, protože se na něm projevují opravdu vlivy, jako je třeba barokní architektura, nebo opravdu ty historizmy jsou prostě implementovány do moderní podoby. Bohužel nemám fotografie moc zevnitř, sice jsem vevnitř byl, ale nebyla úplně příležitost tam fotografovat. Takže Le Parador, to je první Dupuyho práce a pak teď se dostáváme ke dvou tedy domům toho jeho vrcholného období, které jsou velmi dramatické, chybí jim téměř pravé úhly, což je vidět tady. Tohle je takzvaný Maison Bedoret, který se nachází v Bruselu právě ve čtvrti Uccle
A je to dům, který si postavila nová generace rodiny Bedoret na své zahradě. Takže vy vlastně nejdříve z ulice jdete na zahradu, kde tomu dominuje ten opravdu klasický takový ten mezón prostě z toho 19. století, velmi elegantní architektura. A až za ním vlastně v té zahradě se nachází tento pavilon, který Jacques Dupuy dokončil v roce 1957. V této době už neměl jedno oko. On si takovou kuriózní historkou si vypíchnul oko, když otevíral lahev šampaňského. A vlítl mu tedy do oka špunt. To také trošku charakterizuje právě jeho povahu určitého hedonisty, bonvivána, člověka, který se obklopoval společností a člověka, který měl zábavu a tu zábavu naplňoval i tedy v těch svých architektonických realizacích. A zase to možná nám jako přibližuje ten vztah, jaký on mohl mít k těm architektům, kteří byli třeba někde nad ním, nebo prostě byl to ten jako mainstream. A on opravdu tvořil tak jako v tichosti pro ty své klienty, jako byla právě rodina Bedoret. A ty jeho domy jsou zase velmi typické v propojení architektury a umění. On často spolupracoval tedy taky se sochaři a jsou to domy velmi překvapivých dispozičních řešení, jako je třeba tady vlastně vstup do toho domu jakoby z druhé strany, kdy vstupujete do takového zastřešeného átria, až jako působící takovým japonským dojmem. A pak tam jsou tedy neskutečné detaily uvnitř, jako je vestavěný nábytek, který všechen navrhoval tedy Jacques Dupuy přímo na míru, tedy pro ta místa. A zase jsme u toho protopostmodernismu nebo těch jakoby prvků, které připomínají postmodernu. A to tedy asi v nejúžasnější knihovně, kterou jsem mohl vidět tedy na vlastní oči ve všech domech, které jsem navštívil. Včetně opravdu taky skvělého krbu, který navazuje na zrcadlo, takže vlastně rozšiřuje ten prostor. Ten krb je tvořen vlastně jenom ohnutým mosazným plechem a tady ta knihovna, tak tam vidíte prostě ty renesanční arkády v propojení tedy s těmi modernistickými kubusy a s integrovanou malbou, kterou vytvořil přímo jeden člen vlastně z rodiny těch klientů, z rodiny Bedoret. Dneska v tom domě vlastně úplně nikdo nebydlí, protože je na pozemku tedy toho jako luxusního sídla, toho většího sídla z toho 19. století a nevím jak teď, ale ten majitel, který tedy mi ukazoval právě dům, který patří ještě tedy k té původní rodině, tak říkal, že ho také právě pronajímal a že teď aktuálně tedy není pronajímá. Tady ještě vidět, jak se ta knihovna dá rozsvítit, takže je to opravdu takový Gesamtkunstwerk, opravdu se vším všudy. A samozřejmě i volně stojící nábytek byl součástí těchto experimentálních prostor. Další stavbou Jacquesa Dupuy tak je dům, který postavil ve městě Herent, nedaleko Lovaně, kam jsme se teda vydali právě teď naposledy, když jsme byli v Belgii v únoru, takového docela nepříjemného deštivého dne a získal jsem tedy kontakt na majitele tohoto domu od právě mé kamarádky Gerlin, která ho už navštívila a ukazuje tedy opravdu velkorysost těch jeho prostorových řešení. Je to dům zase, kde prostě pomalu nenajdete pravý úhel, všechno je tak jako nakloněné, všechno je dynamicky se rozprostírající do té krajiny. Ona opravdu ta krajina
je velmi plochá, jsou tam spíše louky a pole než lesy, takže i ten dům vlastně splývá opravdu s tím okolím. A tady zase vidíme prostě integrovaná umělecká díla. A tady je taková zajímavost, tady to je vstup do toho domu, skrze tedy lávku přes takovou nádržku. A tady celý ten vstup, to je v podstatě takový jako dvojdveřní prostor, tak ten architekt demontoval ze svého návrhu jednoho z komerčních pavilonů, který byl právě na výstavě Brusel Expo 1958. A v podstatě ta věc se pak demontovala, zbyla, tak on ji neváhal a vlastně ji umístil do toho domu, tak to je takový docela zajímavý příběh. Tam se vbloudila nějak fotografie ze začátku. Tady je tedy ukázka toho vstupu z druhé strany a zase celá řada prostě vestavěných prvků, knihovna a nádherný prostor s krbem, není to tedy moc vidět. Tam byla hrozná tma, takže ty fotky nejsou tak dobrý, ale zase velmi výtvarně pojatý prostě krb, který samozřejmě moc nefunguje. Že to zase jsme u toho, že opravdu některá řešení, když jsou prostě krásná esteticky, tak úplně vlastně nefungují. Pak je to celá řada staveb, řekněme, které bychom možná označili jako brutalistické, nebo které hodně pracují se surovým betonem, jako je tady ten úřad od Marcela Lambrichse v centru Bruselu, vytvořen tedy z těch prefabrikovaných I-ček nebo Y-nových elementů. A pak to je teda stavba, která v posledních pár letech získala velkou pozornost, a to je původně tedy kancelářská budova na předměstí Bruselu, kterou postavil architekt Konstantin Brodsky pro vedení jedné firmy, která se specializovala na výrobu cementu. Takže on měl možnost prostě pracovat s těmi jejich technologiemi, s těmi jejich materiály, takže vytvořil takovou futuristickou záležitost. Ta celá stavba byla dokončena v roce 1970 a je vlastně celá seskládaná tedy z těch prefabrikovaných dílců, které mají prostě takový futuristický výraz. No a proč říkám, že měla velkou pozornost, protože aktuálně asi před 2 lety tento dům byl celý zrenovován a dneska slouží jako coworkingový prostor firmy Fosbury & Sons, což je docela známá právě coworkingová společnost, která už měla předtím jednu pobočku v Antwerpách a teď má tedy tuto stavbu. My jsme tam přišli úplně náhodně, jsme zaťukali a byl tam takový mladý pán, který nás provedl velmi ochotně a říkal, že v podstatě tam mají, já nevím, x desítek, ne-li stovek tedy lidí, kteří si prostě tam pronajímají prostor v různých dispozicích, v různých prostorách, ať už jako více uzavřenějších nebo více otevřenějších. A vlastně celá ta věc byla rekonstruována ještě tedy s konzultacemi právě Konstantina Brodskyho. Tady mě fascinoval ten stůl, to je teda nová věc, tu tam dodali právě během té rekonstrukce, ale naprosto obrovský, masivní stůl v té zasedačce. A detaily jako zase bronzové dveře s takovou velmi elegantní, velmi taktilní madlem. Tak a teď se dostáváme na závěr a v podstatě všechny ty formy, o kterých jsem říkal, že mi připomínají ten protopostmodernismus, nebo mi připomínají prostě postmodernu z 80. let, tak
jsou vůbec nejvýraznější v tvorbě Pieter de Bruyneho. Pieter de Bruyne je velmi pozoruhodná osobnost belgického designu a architektury, který zůstal v podstatě po celou svoji kariéru v malém městě Aalst. Aalst, já bych to přirovnal prostě k Děčínu, nebo prostě opravdu malé město, velmi provinční. A Pieter de Bruyne od konce 50. let v tomto městě vlastně tvořil pro svoji nějakou skupinu klientů a vytvořil tam celou sérii jak rezidenčních, tak i veřejných interiérů, většinou různých třeba obchodů. Já jsem měl štěstí navštívit, to tady nemám v té prezentaci, ale lékárnu. Prostě lékárnu, kterou navrhl někdy v polovině 60. let pro rodinu lékárníků, který do dneška prostě používají v té naprosto nezměněné podobě. To je zase velmi silný zážitek, když prostě můžete navštívit obchod nebo takovouto službu, která prostě má ten původní interiér. A Pieter de Bruyne bohužel zemřel v roce, myslím, že 87, relativně předčasně. On byl na konci svého života, tak byl docela dost vážně nemocný a bohužel zemřel tedy. A bohužel architekt, který mě propojoval s majiteli právě tohoto domu, který tady vidíte, což je jedna z nejvýraznějších realizací Pietera Bruyne z roku 79, tak to je architekt Christian Kiekens, s kterým jsem byl ještě donedávna v kontaktu přes maily a dával mi právě kontakty. A je to největší odborník na Pietera de Bruyneho. Udělal o něm tu největší monografii, která zatím vyšla, uspořádal výstavy, tak bohužel včera zemřel zrovna. Takže zase taková trošku smutná událost. Opravdu jako skvělej zároveň architekt i historik. No a tenhle dům Pieter de Bruyne navrhl tedy pro jednoho ze svých přátel. Ta rodina pořád obývá ten dům a je to tedy, pokud zase se vztáhnu k tomu postmodernismu, tak tohle je opravdu jako už postmodernismus toho memphisovského střihu, ale opravdu ještě vytvářený ve skrytu malého belgického města, ještě dávno předtím, než v roce 81 skupina Memphis vůbec vznikla. A Bruyne chápal nábytek jako umělecké vyjádření, takže jeho nábytkové kusy jsou prostě velmi skulpturální záležitosti, kterými vybavoval tedy právě interiéry a dělal samostatně stojící nábytek, jako vidíme tady, ale integroval ho i tedy do architektury a všechny ty jeho věci jsou one-off, jsou to unikátní modely, které nebyly nikdy v průmyslové výrobě. A já jsem se dozvěděl od těch majitelů, kteří mě tam provázeli, že tedy on často vyjadřoval svým nábytkem emoce. Takže tady vidíme velmi jako takový optimistický design. Na stranu druhou hnedka vedle stála skřínka, která byla celá černá. A o tom mi právě povídali, že to byla vlastně úplně ta jeho pozdní tvorba, když prostě už byl vážně nemocný, tak zase vyjadřoval ty emoce jinak. Tady je prostor vlastně v tom nejvyšším patře s takovýmhle světlíkem, kde máte ještě sezení tady. A moc se mi líbila vlastně barevná kompozice tady toho skla, který tedy má tady ten narůžovělý nebo fialový nádech, který jakoby úplně vypadnul prostě zase z nějakých současných jako instagramových interiérů. Ložnice, zase tedy s kompletním designem Pietera de Bruyne, postel s integrovanými úložnými systémy. Zase další kusy nábytků, které tedy nádherně zachovalý, naprosto prostě zase, jak se opravdu o to ty majitelé starají, tak je skvělý a
doufám, že to takhle vydrží ještě. Já jsem plánoval, myslím si, že tenhle dům by byl určitě skvělý někde publikovat v nějakém mezinárodním tisku a ještě se mi to úplně nepodařilo. Tohle je úplně nejvyšší patro, kde je taková celá místnost, která je nasvícená ultrafialovým světlem a vlastně i ten nábytek má právě reflexní barvy, takže v tom to ještě více vynikne. Takže děkuji za pozornost, doufám, že jste se inspirovali belgickou architekturou, byl to takový rychlý průlet a myslím si, že právě ta belgická architektura je něco, co stojí za pozornost a je velmi originální. A ještě bych chtěl poděkovat Tereze, která mi připravila prezentaci, takže děkuju a děkuju vám všem a zase za měsíc na viděnou, třeba i tady nějak. Tak já moc děkuji, Adame. To bylo zase skvělý. Já jsem se těšil na Belgii, protože mi bylo jasný, že uvidíme to, co jsme viděli a vlastně mě to překvapilo, ještě víc, než jsem doufal. Já se zeptám na jednu věc, na jeden detail, který jsem tam našel a to byl, myslím, že právě ten ateliér architekta Bréma. Tého kancelář s těmi artefakty. A já jsem si tam všimnul toho detailu tého pracovní židle. Co to bylo? To byl originál? Nebo to bylo židle od někoho? Protože zbytek toho bytu byl vybavený od designérů, ale tahle mi přišla, že jsem ji nikdy v životě neviděl. Ty jo, to jsi mě zaskočil. A připadalo mi, že se tam to opěradlo tak zvláštně vznáší, takže jsem se chtěl zeptat, co to bylo zač. To zaskočil. Počkej, můžeme to tam možná ještě... Možná se tou spoustou domů proklikáš. To mě celkem zaujalo. Asi to nebude tak rychlý, ale... To teda popravdě nevím. Já si myslím, že to je nějaká jako standardní židle, protože ten Renát Brém, on nenavrhoval nábytek. On byl relativně v tomhle jakoby takovej klasický architekt a vlastně třeba na rozdíl od toho Jacquesa Dupuy, který teda dělal ty věci na míru, jako tady třeba vidíme, tak ten Brém prostě ten nábytek nedělal úplně. No. Takže já si myslím, že to bude nějaká jako standardní výroba, ale přesně ti to neřeknu, bohužel. Mě třeba teď, když se proklikáváme zrovna tím Jacquesem Dupuy, tak tam mi to připomínalo trošku to, co třeba člověk vidí, když navštíví vilu Tugendhat. Nebo když navštíví třeba i Millerovou vilu tady. Tam určitě vás zvu, pokud máte zájem o architekturu a ještě jste neměli tu možnost, tak určitě do Millerovy vily se jděte podívat, není to takový problém. A v případě návštěvy vily Tugendhat není to takový problém, jak se říká. Pokud napíšete e-mail, že jste dva, že se tam chcete podívat, určitě vás tam rádi někam zařadí. Tam člověk narazí právě na to, že buď to byla vila, která byla stavěna úplně na zakázku a každý kus nábytku byl pomalu vyráběn na míru. A nebo tam třeba najde to, že ten nábytek je inspirovaný něčím, že třeba vila Tugendhat má židli Brno, ale jsou tam i ty židle Barcelona a tak dále. Tak tady ten Jacques Dupuy vlastně tam je vidět to, že on dělal všechno úplně na míru. Přesně. To je báječný. A pak jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Já jenom dovolím si zmínit, doporučuji navštívit webovou stránku jacquesdupuy.be, myslím, že to tak je. A tam je skvěle zmapovaná jeho tvorba. Já už jsem ho hledal, pak jsem chtěl vidět to oko vyražený. Jo. to jsem nenašel. Takže doporučuji tuhle stránku, protože tam je celá řada jeho baráků. Dokonce, když jsme byli v tom domě teď naposled, v tom Herentu, to je ten teda druhej, to je tenhle, tak tam nám říkal pan majitel, že asi 10 kilometrů od toho domu je jeho další realizace a ta je zrovna teď aktuálně na prodej. Ale že to jsou tak individualisticky řešený prostory a myslím, že jsme to zmiňovali tady i v těch minulých přednáškách, jsme se o tom bavili, že opravdu novej majitel, který přijde do toho domu, tak to myslím, že musí být prostě takový jako fanatik do architektury, aby si to nechal tak přesně, jak chce, protože prostě ty domy opravdu vznikaly ve velmi těsném kontaktu toho klienta a architekta. Tohle se já jsem právě chtěl narazit, jak to je s cenou těch domů. Já nevím, jestli se o to někdy zajímal, ale třeba ve vile Tugendhat člověk hnedka se dozví, kolik stála onyxová stěna a kolik stála ta vila tehdy. Jo. Jestli nemáš ponětí, protože třeba když jsme viděli ten žlutý dům toho lékaře, tak to byla vila obrovská, musela být i neskutečně drahá. To jo. Ale popravdě
tak tady k těm informacím jsem se zatím úplně nedostal. Jako zrovna konkrétně třeba u těchto věcí a vlastně možná vůbec jako moc jsem se nedostal vůbec jako k nějakým opravdu s těmhle zdrojům původním. Každopádně jako byla to jako architektura, myslím, že ne zas úplně, řekněme, pro lidi jako typu rodiny Tugendhatů, kteří prostě na svoji dobu byli asi jako miliardáři nebo prostě opravdu jako hodně bohatí. Myslím, že tato architektura třeba toho Jacquesa Dupuy byla pro nějakou vyšší střední vrstvu, která byla nějakým způsobem emancipovaná a mohla si to dovolit, protože těch domů relativně postavil dost, jako, jo, že docela pracoval vlastně v tomhle médiu. Takže myslím, že to byli takoví ti lidé, prostě jako jsou právníci, lékaři, vědci a tak dále. Já se na to ptám z toho důvodu, že když už se někde bavíme o architektuře třeba i s návštěvníky, tak právě dostáváme ty otázky, proč se to nestaví teď, proč to někdo nedělá. A ono tam vlastně výsledek, ani tehdy ten dům neměl každý, ani tehdy to nebyl vkus úplně každého. Takže to, co my vidíme, ty vybrané krásné stavby, ani tehdy se nelíbily úplně všem a dneska taky vlastně té kvalitní architektury je třeba pomálu, která stojí za to vytisknout někam do časopisu. Takže to je možná odpověď na to, že to není vkus úplně každého a když už pak na ní narazíme, tak jsme rádi. Ten zbytek, to jsou ty ugly Belgian houses. Jako. Tak on vlastně v jakémkoliv městě, když se člověk projde, tak vidí něco hezkého, pak vidí třeba tu ošklivou budovu, ve které, když to řeknu takhle odporně, tu ošklivou budovu, ve které jsou ale náznaky třeba toho modernismu, nebo náznaky funkcionalismu, něco, co připomíná tu kvalitní architekturu, ale zbytek je bastl. No. A mě ještě teda napadá, že se ptáš k ceně domů, tak já docela sleduju domy, jak se pohybují teď, jako. Že se právě jednou za čas se nějaký zajímavý domy na tom realitním trhu objeví. Třeba konkrétně v Belgii tak je skvělý web, který se jmenuje Architekten Woning, myslím. A to je vlastně realitní kancelář, která se zaměřuje na podobné stavby. Takže tam lze najít domy, myslím si, že v relaci nějakýho bytu v Praze klidně. Jo. No, to nebylo poprvé, co ty jsi zmiňoval, že si někdo nějaký ten dům koupil. Ukazoval jsi nám tady ten robotický dům, jak jsi ho nazval, inspirovaný nebo vypadající jako nějaký stroj, že byl na prodej, potom si zmiňoval tu umělkyni, že si dům koupila. To jsem jako zíral, protože to je prostě relativně mladá umělkyně. Když jsme měli přednášku o Austrálii, tak jsi vlastně ukazoval Curry House, taky to byl dům, který si někdo zakoupil a teď ho používá a užívá si ho v té původní podobě. Tak právě mě předpokládám, že taková věc musí být neskutečně drahá. No, ale právě myslím si, že v nějakých případech ne úplně. Jako. Teďka mě vlastně napadá, ty jsi byl ve Vile Palička. Nebyl jsem vevnitř. Nebyl jsi vevnitř, ale to je vlastně dům, který přednedávnem někdo koupil na Bábě a vlastně ten jeho majitel ho kupoval před několika lety a pan Lábus ho restauroval. Tak nemáš tušení, jak se mohla pohybovat ta cena? To nemám. Ale mám teď úplně novinku, což teda už je asi pryč, ale asi před 2 dny jsem zjistil, nebo někdy o víkendu, jsem zjistil, že je na Slapech neuvěřitelná věc. Dům od Karla Cajvase, což byl architekt, který mimo jiné navrhnul Žižkovský nádraží. Tak na Slapech si postavil v roce 1939 takovou prázdninovou chatu, která propojuje právě prvky funkcionalismu a takového chatařství. A tato věc teď byla na S-realitách za 6 milionů, ale s pozemkem, který má více jak 10 000 metrů čtverečních. A říkal jsem si vlastně, že to není jako vlastně moc, jo, na to, že prostě za 6 milionů koupíš na Vinohradech byt 2+1 skoro. Jo. A tam prostě to je fakt, jako byla to poměrně velmi dobře zachovalá vila, ale bohužel bylo tam napsáno, že součástí prodeje tak je už nově udělaná studie, která tam k tomu byla přiložená. A je tam nějaký šílený rozšíření toho domu, který prostě je jako není moc hezký. Tak a pak už to bylo pryč, pak prostě jsem se na to koukal asi za pár hodin ještě a už to bylo pryč, takže to asi někdo koupil. Jsi nachystal peněženku a to někdo koupil.
To jako, nevím, no. Ale to by byl sen teda. To by byl sen něco. Zkus se prosím tě případně proklikat Jo, ještě na tu židli teda? Brému, když už jsem to zmínil na začátku, ať diváci netrpí pocitem, že jsme to nedodělali. Ale zeptám se tě vlastně na jednu věc, u toho můžeš uvažovat, protože tady vidíme, jak bydlí ostatní a co všechno navštívil. Mě by zajímalo, jak bys vlastně chtěl bydlet ty. Jestli za tu dobu, co navštěvuješ domy po celém světě, jestli už jsi vybral to, co se vlastně líbí tobě. Jestli je to byt, jestli je to vila, jestli je to pavilon na zahradě jiného domu. Jako já ideálně bych právě chtěl koupit někdy nějakou modernistickou vilu a zrekonstruovat ji. A jako zrekonstruovat ji úplně co nejvíc do nejoriginálnější podoby a tu si ten interiér si doplnit nějakýma ikonama designu. Jo, tak teď to vidím, že ta židle má tady skutečně jako oporu vzadu. Jo, ty jsi myslel, že tam je... Mně připadalo, jako že se úplně vznáší, takhle, tak jsem chtěl právě vidět, jak to je. A jestli to náhodou není něco, co si pan architekt vyrobil. To ne, takže já si myslím, že to je nějaká taková až jako kancelářská židle prostě z té doby. Nebo... Já tuhle neznám, tak mě to překvapilo. No a myslíš, že by u tebe pak někdy někdo zaťukal nějaký jiný Adam Štěch a chtěl by se podívat dovnitř? Tak to já bych otvíral jako všem samozřejmě. Ale to je problém, tak jako my jednu v České Kamenici z města, odkud pocházím, tak já jsem jí tady tu vilu ukazoval úplně na začátku, ještě když jsme měli tam ve velkém prostoru přednášku, tak jsem jí ukazoval, že to byla vila, kterou jsem opravdu jako poprvé o ní psal. A to je nádherná funkcionalistická vila v mém rodném městě. Tak jsem si říkal, tak to by třeba někdy jako bylo jako super. Problém je, že samozřejmě koupit nějaký modernistický dům z 30. nebo z 50. let, tak to prostě budou místa, kde třeba nechci žít vlastně. Takže já jako spíš asi to vidím, že oslovím nějaký, i do budoucna někdy, tak oslovím nějaký mladý architekty a udělám s nima nějakou současnou věc prostě, no. Nějakou repliku. No to ne. Nějakou dřevostavbu, nějaký prostě minimální pavilon. Jako já jsem velmi skromnej, takže mě by stačilo něco malého na nějakém jako hezkém místě, prostě v přírodě. No. A ještě jednou děkuju za skvělou přednášku, bylo Díky to báječný. Díky moc. S vámi se loučím pro tentokrát. Zítra je tady další přednáška, pozítří je tady Jean Gang, takže určitě nezapomeňte podívat se do programu. Budete se moct zase ptát na slido.com. A v pondělí Virtual Design Festival od Design. Kemp je jeho součástí, celý pondělek je náš. Máme tam 4 přednášky, tuším, začínáme Kengo Kumou, takže není potřeba nic víc dodávat. Mějte se krásně a buďte na sebe hodní. Nashledanou.